Bizarních her na Android je opravdu strašně moc. A jak jsem našel tuhle hru, tak jsem si říkal, kurně, co to je? Vítejte lidi u nový hry, která se jmenuje Arm Simulator. Tahle ta hra je o tom, že budeme ovládat ruku. Jo, jenom ruku. Já vím, že to nedává logiku, proč bychom ovládali kurně ruku, ale jo, je to tak. Jak vidíte, tady máme krásně ruku, kterou máme takhle něco s ní dělat. Konkrétně na tomto případě jsme měli vzít teda basketový míč a domčkej. Já to nějak teda dám. A ano, ne, kurňa. No, kámo, ono to je složitější, než se zdá, to je strašný. No tak dej ten koš už! Dělejte jo! Ježíš, má, hele, dát koš má v té hře Androidový je tak těžký, kámo, to je tak strašný. No tak, hele, šupa! Já to, kámo, já to třeba jako tady nekazím, já to nekazím účelově prostě, ale ta hra je fakt těžká, kurňa. Já neumím dát prostě podělaný koš. Že by, yes! Je to tam! Ježíš, kámo, třeba tak asi po 2 minutách jsem to dal, tyjo. Kámo, ta hra bude mega těžká. Takže doufám, že se vám toto videjko bude líbit. Pokud se vám bude videjko líbit, hoďte samozřejmě like. Hoďte mi tam, když tak bude i odběr zároveň se zvonečkem, protože prostě je to zadarmo, lidi. Hoďte ho tam a hlavně, když tam zapíchnete ten zvoneček, budou vám přicházet upozornění na nový videjka. Fakt jako ten YouTube to furt neustále odebírá. A zároveň se ještě tak můžete dolů v popisku videjka kouknout na nový merch. Budu za to moc rád, když se na to mrknete. No ale už se jdeme do toho instantně vrhnout, dáme tady no thanks, chceme jenom 200. No a jdeme na to, jsem zvědavý, co si pro nás ta hra připraví dál. No jak to vidíte, bude to docela dost teďko těžký, protože máme tady teďko teda kladívko a máme teda prej jakoby, jak si dát dolů ten hřebík. Prostě ho musíme zatlouct, jo, kámo, dělej. Zatluč ten hřebík, dělej, počkej, možná když vezmu přímo jakože jenom to kladivo, tak mi to, ne, tak mi to nepo... Vážně. Vážně se ten hřebík přímo, že vytáhnu, to si děláš legraci, ne? Kámo, tak to je těžký jak svině, tak počkej, tak to budeme dělat jako pomalu, jo? A to by tím pádem mohlo dávat jako logiku, že hele, to můžu i takhle jakože zatlačit. Wow, jak jsem to pochcel. Ježiš, teda ne, že ne, jo, tahle ta hra je tak těžká, to je strašný. Když tak si to lidi vyzkoušejte sami. OK, hele, máme teda vyčistit teda jako kočku, jo, což bude podle mě asi nejjednodušší věc, co tady v té hře s tím jsme jako doposavat měli. Vidíte sami, že jako vyčistit kočku je úplně totálně jako jednoduchý a ona potom samozřejmě strhne po bytě, že jo. Pojďme se pokračovat dál. Takže co tady máme? Za 60% nechci žádnou challenge. Ježišmarja, get money, máme tady lidi gilotinu. Rychle, seber peníze a jde pryč, ano, počkej si a seber peníze a jde pryč. OK, mám to. Teda ne, že ne, nechtěl bych vidět, co se sakra stane, když bych tam tu ruku nechal. Ty krás, to nechceš. Dobře, máme tady teda další věc, Begin Story. Nevím, co to sakra je. Týpek chce udělat romantickou večeři pro svoji přítelkyni, jasně, jo. You're so sweet. OK. Dobře, protože udělá perfektní jídlo, no, už to úplně totálně vidím. Takže máme nakrájet maso. OK, takhle, ještě nakráje maso, pořádně, dělej jedno za druhým, kámo. Pořádně. Tak, máme nakrájení maso. Flip the steak. Máme teda obrátit steak. OK, takže hlavičky, takhle. A otoč ho. Otoč ho. Je. Dej to dolů. Ano, počkej, už jsme skoro tam. Je otoč. Musel se zase ten steak otočit úplně totálně stejně. Počkej, tak ha. No tak, počkej, připlásí to tu barvičku, dělej, připlásí to. Dej to tam, dělej, yes. Steak je otočený. Dobrý je to. Kurňa, to bylo teda těžký, to se úplně započil, krása, OK. Hele, continue story, budeme pokračovat dál. Takže, OK, holka je spokojená. OK, dáme si tohleto. Takže máme teďko prej nalejt své přítelkyni víno. OK, není žádný problém, ale takhle ti to tam naleju. A nebo to nalejím na ní? Můžu to nalejit na ní? Nemůžu to nalejit na ní. Já jsem myslel, že to můžu právě nalejit i na ní. To by byla celkem sranda. Můžeš pát, co jí to tam dává? Vážně chceš dát něco do pusy? Vem si steak. Dělej, vem si ho. A to by tu ruku musel natáhnout, dement. Dělej. Pát, co s tou rukou máš zase? Na, dej to do té huby. Hej, ale fakt jako má ta ruka se prostě nechce natáhnout, jako kdo má takhle jako zkroucenou ruku, kurňa. Já si myslím, že asi jako naší přítelkyni teda jako vážně jako nenasytíme takhle, když teda ta ruka se nechce natáhnout. A, dobrý, já jsem to takhle hodil do huby. Kde bych hodil nějakýmu sumcovi prostě návnadu. Pojďme pokračovat dál. Máme tady teda, koukám, oslavu jejich narozenin. OK, oh thank you, I thought you might forget my... Jasně, dáme tohoto. OK. A co teď? Již má, já musím zapálit tady tohoto s tou sirkou. Kurňa.
Zapal to! Tak, počkej, škrtí tou sirkou, kurňa, už ale. Víte to, to je celkem těžký, ty krásy to máš škrtnout. Ah! Hele, takhle teď to zapal. Zapal to, tak. Yes! Podařilo se to. Kámo, to jsou tak náročný úkoly, to je strašný. Máme tady další continue story, Ježíš Maria. On tam je jaksi prstínek v tom dortu. Takže musíme sebrat ten prstínek, ano, děkuji. A teďko to samozřejmě budu muset teda asi nejspíš dát na ten prst. Nebo ne, já nevím. Co teďko dáme? Jo, já myslím, že ještě budeme odpovídat, tak ne. Continue story dáme zase a jo, asi teď budeme odpovídat. Yes, I do. Skvělý. Takže teďko budeme teda nandávat prstínek, no to potěž pábuch, to zase jako dopadne, já už to úplně vidím. Ježi, počkej, takhle, jakože prstem, jišma, tak kdyby ukazovala fakáček, ještě je druhý prst, no dobře, whoop, je to tam, teda ne, že ne, ten prsten je obří jak hovado, kdyby ho měla na prstu, si myslím, že na 100% by úplně to za chvilku byla ruka. A ok, jdem teda dál, máme teda tady teďko golf, golfíček, počkej, hele, zkusíme dát hole in one. Schválně, hop, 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 je to tam, dobrý, 200 jsme za to dostali, takže já si myslím, že jako ideál, máme litra, to vlastně, to je tu 1000, teďko vlastně můžeme využít na to třeba, že koupíme ten prstínek, takže paráda, protože v přepočtu 1000 dolarů je nějakých, no, 20 litrů, to je docela dobrý, ne? Ok, tap to start, zase budeme teda takhle krásně takhle tej škrtat sirkou, dělej, škrtni, yes. Ten škrtání sirku je tak těžký, tyjo. Máme tady další věc, máme teda teďko dát vlastně našemu psovi nějaký žrádlo. Hele, takže to ti stačí, ne? Ok, tak ještě to dáme nějaký tak. Počkej, takhle, šup, naházej mu to tam, naházej to tam, protože koukám, že teda evidentně jako ta naše ruka je tak retardovaná, že to neumí prostě sama o sobě otočit, jo. Takže neustále to tam musím jenom takhle jako házet, ještě mu dej. Ještě mu dej, já nevím, kolik on toho žrádla, dobrý, to už asi stačí. Kdyby věděla teďko Mia, že mluvím o žrádlu, ale ona tamhle chrápe, no tak to už by za mnou letěla. Dobré, jdeme dál, ježišmarja. Vážně, no dobře, jdeme teda tady vytahovat mléko z krávy, dobře, takže chytni to a dolů, očkej, dolů. Potřebuje mlíko, dělej, tak drž to, ne, no očkej, drž to. A mlíko jede. Jo, počkej, já to musím zase dávat nahoru a dolů. Ježíš, já jsem toho totálně zapomněl, že vlastně jako si to přesně dělá, že jo. Tak, ještě kousek. Dobrý, máme to. Teda ne, že ne, jo, ale jako přímo do lahvičky, takhle bych si to teda fakt nedával. Už jenom kvůli tomu, že to je teplý, kámo. Kdo by pil teplý mlíko a je nepasterizovaný, který to musí být hnus. Nevím, nevyznám se v tom, ale prostě asi bych to nepil. Pojďme radši pokračovat dál. Yeah. Máme zničit piňátu, ok, jdeme rozflákat piňátu. Budou všude kendísky, dělej, dej to tam, dělej, bouchni to pořádně, ještě, počkej, bouchni to, yes. Dobrý, už jsem si říkal, že já se tu piňátu nikdy snad nezničím, ale je to v pohodě. No ale pojďme pokračovat dál, co to tentokrát bude, počkej, tap to start. Ježišmarja, Fruit Ninja, ok, máme rozkuchávat všechno možné ovoce. Aby jsme z toho potom udělali nějaký koktejl. Ok, počkej, ale tak rozkuchni to, dobrý, ještě. A je to tam. Jo, to byla jako pohodička. To bylo velmi dobré, už mám 2000, jo. Ty krásou, jako teda musím říct, že teda jako naše skilly jsou velmi dobré. Ježišmarja, tohleto, že mám jako vyléčit nějakýho zombíka? Ježišmarja. To stačilo, když mu dám jako takhle tu injekci do čela a čus. Co to bylo? To bylo fakt jako docela dost bizarní, teda jako, že teda máte injekci v čele. Ježišmarja. Ježiš, shooty apple, ok, tak jdeme trefovat jablka. Správně mě zajímalo, co se stane, kdybych se trefil toho týpka. Já už tam trefil a odletěl úplně jak hovado. Ne, škoda, že třeba se nestalo něco, že by tam jako lítala krev a takhle, byla by to sranda podle mě. Ok, hele, pojďme naplnit tady samozřejmě zase naší skleničku, jasně. Naplnili jsme to džusem, úplně totálně jako pohoda, easy peasy. Tu máme dál, máme teda dát prej tuhletu, počkej, jakože to máme jako přitáhnout, jo jasně, já jsem si právě říkal, co to sakra. Ok, tohleto máme teda dávat na ten vánoční stromeček, prostě máme ozdobovat strom. Má, dej to tam, dej to nahoru, star on top, no jasně, a je to tam, konečně. Kámo, ta ruka, jak se hejbe, to je šílený, to je tak bizarní, to je hrůza. Dobře, další level, pozor, máme se dát pozor na to, aby mě teda nesebrali lasery, ok, seber ten diamant, a... To bylo docela divný, že jako tam jsme museli dávat pozor na lasery, ale zpátky už ne, jo? Zpátky to bylo úplně totálně jedno. Pojďme pokračovat dál, musíme teda trefit tohodle krtka, jo? 3x. Protože aby si uvědomil, že tady nemá co dělat,
že prostě tady u nás není to ten krčí ráj, rozumíme si. Ale jako v pohodě, doufám, že to teda pochopil, když teda furt dostává vykukuje, že má, vyčisti si ruce, kámo, vyčisti si, ten nechutný, dobrý. Ježiš, máme teďko tady hrát zase šachy. Počkej, dej to do háje, no počkej, dej to do hajzlu, takhle, pěkně zničený, a šachy zničený, dobrý. Vyhráli jsme. Teda ne, že ne, ty věci, co byly předtím v tom story, tak byly daleko, daleko lepší. Ale jako nevadí, jako tak či tak furt neustále, teda musíme tady ničit nějaký věci, třeba jako v tuto chvíli teda ničíme takovýhle prasátko, ve kterém teda jsou coiny, takže to se aspoň na jednu stranu hodí. Jinak je docela vtipně, že už mám 1600, ty krása, docela dost velká darda, jo. Tak či tak, já bych to asi viděl na to, že tady bychom to dneska ukončili, si tady to dneska jaký trošku kratší, ale jo, jako ta hra už se začíná trošku jako opakovat. Takže nechci, aby to bylo furt neustále jedno a to samý, doufám, že se vám videjko líbilo, pokud jo, ty like a uvidíme se ještě tak někdy příště. Zatím, čus.